věřím, že to bude jedna z mála věcí, která po mém životě něco zbyde. Já jsem přemýšlel o tom, kolik sportovců nebo známých lidí, co mají. Můžou mít kartičky, sběratelské kartičky. Těch je strašně moc. Ale bankovku, nebo ti z bankovky, to si myslím, že v Česku, bylo tady řečeno, tak jsou jenom, nebo budou jenom dva, Václav Havel a já, takže znovu.